Válka skončila. Chlapci chytili za městem, pane poručíku. Nemá propusku a nechce mluvit. Ale v lidech, na tomto zapomenutém místě, dějí se tu divný věci, stále přetrvává. Co víš o werwolfech? Nemilosrdná nenávist a síla milosrdenství v dramatu. Já vím, nikdo za nic nemůže. Na to už jsem si tady zvyk. Zánik samoty Berghof. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.